brzké ráno. 4 hodiny. My jdeme zase k přejezdu. Ale není to nějaký přejezd. Je to hodně vzdálený přejezd. Takže Zličín. Pokračujeme dál na metro a jdeme si koupit lístky na student agenci. Doufám, že to za 40 minut zvládneme. Tak mi držte palce. Jablonci nad Nisou. Ano, je to cesta k přejezdu. Co bych vám tomu řekl. Dejte pokynu z dnešního rozhlasu, tak jo. Teďka něco přijede. Nepřijede, nepřijede. Tak, pochodu. Takže, jdeme ano, jdeme po tady tom krásném městě, po přejezdech. A držte mi palce. Držte mi palce. To bude kudy kam? Tady, tudy, tudy, tam? Jsem tady zase rok nebyl. Tady se čeká na vlak. Bude se šíbovat asi. Semka. Takže nok. Tak už vím kudy a kam. Myslím... Jo... První díl se docela je úspěšný. Čekalo jsem 5 až 10 zhlédnutí, ale přes 20 zhlédnutí, tak mi to dalo jasný signál, že v tomhle to mám asi pokračovat. Nebo čas od času mám natočit něco lepšího. Teď jsme v jiný džungli, prvé jsme byli v lese. Cesta k přejezdu. A teďka cesta k přejezdu jsme v městský džungli. Auta, jo. Teď to zpracování bude asi těžší. Já si lidem a tak. Tady jsme u muzeum Hraček a my chceme jít někam do Prahy. Do Prahy půjdeme pěšky za trest. Ne, kecám. Dám si srandu. Ale potřebuji nějakou jo. Já se podívat toho chytrýho tydlifonu. Doufám, že mi slyšíte, že mi rozumíte. Na těch prsou to bylo lepší, no a přírodě. Takže, tady je muzeum Hraček. Tam jsem byl, v loni. Takže to máme odbitý, muzeum a tak. Takže teďka jdeme po přejezde. Takže už jednu stranu máme, jeden přejezd máme natočený.
jdem se podívat na ten druhej. Jsem byl taky na jednom. To se mi nějak moc nelíbil teda. Lovecká. Tak co tady nejde? Za přejezdy. Budeme bez závod. Tak je tak. Zatím to je skvělé. Víte, na tom městský muzeum. Ve městě chybí mi les. Co bych vám povídal? Chybí les. Jinak k tomu prvnímu, nečekal jsem to, děkuji vám. Se vám natočím cestu zpět. Už jste asi někdo pochopil, kde jsem. Jablonec nad Nisou. Tak se blížíme k tomu druhému přejezdu pro dnešek. Takže, abyste nepřišli o překvapko, doufám, že mi je rozumět. Chci tady křičet. Takže zatím.